Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je paní profesorka Soňa Nevšímalová. Paní profesorka Soňa Nevšímalová je profesorkou neurologie a taky přednostkou první lékařské kliniky. To bylo už ne. Už není lékařské, tak byla přednostkou první lékařské. Katedry Univerzity Karlovy, první lékařské. Tak. Tak se, jak jsem to řekl. A je mojí povinností taky sdělit, že paní profesorka se dnes necítila plně jaksi disponovaná zdravotně, ale byla tak hodná, že přišla, ale trošku jí trápí něco jako chřipka malá, nebo co to Vyrozka tak může? Vyrozka nějaká. Já mám na to speciální medicínu, to vám rád dám. Jednak nejdřív bych vám dal čajík, jo? Děkuju. Není nikdy špatný se malinko propláchnout, znáte to, tak tady bych vám dal čajík. A pak mám speciální druh léčby. Aspirin. No, znáte, jo? To je bomba. Tak to vám tady připravím a uvidíte. Takhle ono je aspirin a aspirin, ono dostat ho tady a nebo někde, jako, to je rozdíl. Tak to tady nachystám takhle. No, ale když se to rozpustí, tak můžeme si něco říct. A kdykoliv můžete používat tady čajík, tady tohle a cokoliv budete potřebovat za lékařské ošetření, řekněte si, já vám můžu, vy děláte neurologii a ten zbytek. No a... Dobře, děkuju. Ale vy jste kromě toho, že jste jaksi neuroložka, tak co mě zaujalo, protože to je dneska takovej, bych řekl, moderní problém, že jste taky samozřejmě v rámci neurologie odborník na spánek, že jo? Dočetl jsem se, že my máme spánkovou laboratoř jako jedni z prvních ve střední Evropě, nebo co? Dokonce ano. Že jo? A spánková laboratoř, to je, kde se studují lidi, kteří trpí nějakýma poruchama spánku? Tak. Či on tam jde spát a vy ho pozorujete? No tak, než tam jde spát, tak si s ním člověk pořádně promluví. Mm-hmm. Protože to je někdy daleko i důležitější, to, že řada lidí, s kterými si promluvíme, tak už není indikovaná k vyšetření spánku. Jo. Že to je jenom privilegium. Že se zjistí, že to vlastně není potřeba? Třeba. Dobře. A teďko poruchy spánku. Klasická je, že lidi trpí nespavostí, že jo? Nemůžou usnout. Já vám řeknu třeba, jaký já mám problém, jo? Jestli by vás to zajímalo. No, určitě. Prosím, dejte si čajík to. A tady pak se můžete postupně uzdravovat. Tohle je tady, Terezi, asi vaše, že jo? O, ano. To nám, ať se nám to tady neplete. O, děkuji. Tak, já vám řeknu třeba, co mám já. Já si čtu knížku a okamžitě usnu. Už si nemusím kupovat knížky, protože tuhle už mám na zbytek života. Tak já u třetího řádku začne takový, to znáte to. Já dělám to, ale přejde a padnu. Vypadne mi to všechno a hned, jak zavřu ty oči, tak se proberu. To vás rozespálo, paní profesorko? No, tak se proberu, pak si vezmu znovu tu knížku. Začnu si číst a po třetím řádku zase přijde tohleto úplný klížení. Tak to jsou naučené asociace. Hlavně to mají děti. Tohle mají děti. Tohle je jediné, co jsem jako dítě neměl, ale co si lehnu a spal jsem. Tak můžou mít naučené asociace na cokoliv. Ne na čtení, že jo? A čili já jsem... Proč jim čtou pohádky, aby usnuli? A pak mám, paní profesorko, ještě jednu poruchu. Tu nemám tak dlouho. Pak když jako usnu už, tady po té bitvě s tou knížkou, pak jako zaberu a za 4 hodiny nebo za 20 minut se probudím, jakože to byl šlofík. Ale byl večer přitom. Vás to rozespává? Mně se chce brečet vždycky, se mi dostává. No ne, protože já se za 20 minut probudím, jakože to. A ona čišvětě na jednu. A pak na mě přijde spaní v 5 ráno. Já si strašně hodně odpočnu za strašně krátkou dobu.
Spíte rychle. No. A to se dá říct, že někdo spí rychle? Ne. No, ne, jako, že někdo potřebuje víc spánku, někdo míň. Tak ti lidé, kteří spí méně, to znamená třeba ty 4 hodiny nebo 5, tak mají trošku jinou takzvanou strukturu nebo složení toho spánku, než ty, kteří spí třeba 8 nebo 9. To znamená, že spí rychleji a víc třeba hlubokým spánkem. Aha. Kdežto ti druzí spí potom spíš třeba kránovíc s tím takzvaným paradoxním spánkem a povrchnějším spánkem. Prosím vás, to máme, my s tím, tam máme takový malý zádrhel v ložnici. My máme to udělané tak, to Ivanka vymyslela, že máme závěsy. A Ivanka má hrozně ráda příchod dne. Jako ráda to cítí. A máme to udělané tak, ty závěsy, že máme takovou škvírku, na ní světlo nejde a ten den jde na mě. A ona na mě vidí ten příchod dne. A já se z toho můžu zbláznit, protože já se probudím. Ale tak... Ona to myslí dobře s váma. Všecko myslí dobře. Ještě jsem nezažil, že by něco nemyslela dobře, ale o tomhle máme diskuze. A kdykoliv ráno říkám, jsem vzhůru, protože na mě jde to světlo. A říkám, mlča, spi. A ona je metr vedle úplně tmě. Ale ten štráp jde na mě, ale tak to není dobrý, ani ráno to světlo, ne? No, podle toho, v kolik hodin. Většinou, jako u řady i poruch, nebo zdravých lidí, to ranní světlo je určitě dobré. No tak, pro Ivanku je moc dobrá ta tma, protože čím ta spí. Je intenzivnější, no tak podle toho, v kolik chce stávat. Ona? Je to jedno, protože hlavně, že já jsem vzhůru, to vidí na mě, že den už začal. Jdete uvařit snídani? Já? No, vy jste vzhůru. No já jsem, ale tak zvyklej, že jsem vzhůru. A ona spí. Že já mám nejdřív přednášku o tom, kdy zatáhneme ten závěs tak, abych i já měl noc. No a ona říká, že je depresivní, když bychom neviděli příchod dne. A říkám, tak ať den přijde na tebe. Uděláme škvíru jinde, aby šlo světlo na ní a já na ní uvidím, už se rozednívá. Ne, ne, ale tak pro ten můj spánek je to škodlivý, ne? Já bych potřeboval ještě čuc. A dostanu, a teď je slunce ještě nebo něco, tak znáte to. No a dneska je plno rad na to, oni vám řeknou, co všechno máte dělat pro spánek a večer cvičit a spánkový cvičení. A někdo si teda bere ty prášky a tak dále. A já jsem se dočetla, se mě zdala taková dobrá, dělat jako, že nemám problém se spaním. To je nejlepší. Hlavně neobtěžovat lékaře. Tak tohle mě nenapadlo. Ale je to tak. A tyhle ty šlofíky takový, že se po 20 minutách probudím, jak jste říkala, že spím rychle, no tak... V noci teda. No v noci, tak co mám dělat? Asi se sklidnit. Mám se uklidnit, jo. A jakým předmětem to mám udělat? Jako? Nebo, no ne, tak já si můžu říct, buď klidný Honzo, buď klidný Honzo. Na mě to vůbec nefunguje. Vezmu si tu knížku, to mě okamžitě uklidní, ale teď se ukázalo, že to se mimino. Protože usnu, ale hned se probudím. Pak mám, já neusnu na levou stranu. Je to nějaký něco z dětství? Ne, já myslím, že to je v pořádku. Vám to začíná být jedno, co se mnou je. Soňa Nevšívalová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.